Maminko, jsou tady čtvery jahody. Ano. Jedny jenom očistit a nechat. Ano. Jedny na kraje. Na čtyři kousky vždycky. Ano. To budu mít tak. A dvoje rozmačka. Se jste ví. Okay. Já už jsem si asi zvykl, tak strach mám vždycky, to je jasný. Ale on se většinou vždycky domlátí u nějakého tréninku, než při zápase. Je to malá odměrka, dáme polívkovou lžíci. Maminko si přidáme. Gluten, velice důležitý potom na regeneraci, na rakova. Musel si ho dopřávám, vzhledem k tomu, jak malá tam je odměrečka. Říká si jedna odměrka, no. Ta no. Vždycky říkal, když nadeš odměrku, tak to strojnásob. Ta lžíce je možná trošku větší než to. Takže já se na to jídlo jenom podívat. Myslím, že jak magor, pro mě to je úplně zázrak. Já jsem neměl ovoce, od prosince jsem neměl ovoce. Nemůžu zeleninu, protože v ní jsou cukry, nemůžu rajčata, nemůžu papriky, nemůžu jahody, že já se těším na jahody. Na jahody, já si mám jahůdkový break a rozmačkám si do něj jahody. Je tohle to nejkrásnější jídlo na světě, kam. Tam je úplně všechno. Vilinko, ty máš krásnou růžovou. Tu skoro máme lásku. Super, to je Pecka. Já jsem to normálně vyběhal dneska. No. Pak jsem si dal saunu a vanu, ale normálně jsem to urval, vole. Když jsem měl chcíp, když jsem měl být do 8 do rána, který budu sedět. Chápeš, že si skoro polovina lidí myslí, že tu váhu neudělám, vole. Že mu udělám brzký Vánoce, vole, jsou blázni. On se to možná tam myslí taky, jo. Já jim všem zkazím, vole, už na té váze, vole. Já přijdu pot, vole. Ne protože to spletu, ale protože mu ukážu, jak kurva jednoduše to dám, když se kousnu, ty vole. Zabalíme radši, to tam. To tam ne, jsem pak zazlehnu. A jo. Pátu. Kolej mě. Řeknu.
roušky. Napřed na zemi, kde jsme začali. Chci pít, že nic moc, ty vole. Půl kila. To jsme udělali jen půl kila. Půl kila, jo.